jedna z favoritek a spolufavoritka Rebecca Haaseová, německá reprezentantka s osobním rekordem 11.21, letos 11.22, ta poběží v první dráze. Viděli jsme také domácí sprinterku Naomi Sedniovou, 21letá naděje nizozemského sprintu, běží ve vnitřní čtvrté dráze. Mezi kandidátky 4 přímých postupových míst do semifinále se řadí také v šesté dráze Ramona Papajonová z Kypru, ale hezky po pořádku Rebecca Haaseová. Ještě oni patřila do kategorie do 23 let, německá sprinterka. Ve dvojce běží řekyně Maria Filipasákijová a největší ovace sklízí samozřejmě závodnice v dráze číslo 4, Naomi Sedniová s osobním rekordem 11.34, nizozemská atletka, která patří mezi trojici domácích sprinterek v této soutěži. Kromě ní nastupuje Jamil Samuelová a samozřejmě také obhájkyně titulu Daphne Skiprsová. Sedniová tedy v dráze číslo 4, v jedničce Haaseová, Filipasákijová z Řecka v dráze číslo 2, ve trojce Ina Jevtimová, to je reprezentantka Bulharska, s kterou se rozhodně musí počítat, mezi 4 přímá postupová místa. Naomi Sedniová ve čtyřce, pátá dráha patří reprezentantce Malty Charlotte Wingfieldové, v šesté dráze Ramona Papajonová z Kypru, v sedmičce Irene Syrakusaová, která reprezentuje Itálii, no a konečně osmá dráha patří švýcarské reprezentantce Salomé Koraové. Větší pozornost je upřena na čtvrtou dráhu, tam běží Naomi Sedniová. Všem se soustředíme také na jedničku či trojku, Haaseová, Jevtimová. První rozběh na 100 metrů žen byl odstartován, výtečně vypálila z bloku ve třetí dráze Jevtimová. Skvěle si počíná také v šestce Papajonová, ale vítězí Němka Haaseová. Potvrdila úlohu hlavní favoritky a to ve výborném čase v mírném protivětru. Atakovala osobní rekord, ten má hodnotu 11.21, zaostala za nejrychlejším časem své kariéry pouhé 0,2 sekundy. Papajonová na druhé pozici 11.36 s velkým kvéčkem, tedy s přímým postupem počítá také Naomi Sedniová. Ta dosáhla shodného času 11.36 jako druhá reprezentantka Kypru. Jevtimová také proklouzla mezi elitní kvarteto, takže skutečně se papírové předpoklady naplnily do puntíku. Salomé Koraová, Švýcarka, která běžela v osmé dráze, zaznamenala osobní rekord 11.45 a ještě bude čekat, protože kromě přímých postupů se ještě tři poražené, ale šťastné, dostanou do další fáze této soutěže. Rebecca Haaseová tedy naplno prezentovala své možnosti a dovednosti pro tento šampionát. 11.23. Protivítr půl metru za sekundu. To je ještě dodatkový údaj. Rebecca Haaseová vítězí přesvědčivě v tomto prvním rozběhu.